Jsme Elgas, elektrotechnická společnost s více než 30letou tradicí ve vývoji a výrobě měřicích zařízení pro plynárenství. Nacházíme se v centru Evropy ve městě Pardubice, které je známo pro svou bohatou historii a přeměnou na moderní průmyslové město. Zdejší dlouholetá tradice v elektrotechnice pomohla vzniknout naší společnosti. Naše řešení je chytré měření plynu a přenos dat přes sítě nových generací. Zařízení Elgas jsou dnes nepostradatelnou součástí smart metering projektů po celém světě. Díky neustálým inovacím se řadíme mezi světové lídry v oblasti monitoringu distribuce a přepravy plynu. V Elgasu vyrábíme špičková zařízení pro měření spotřeby plynu. Ta splňují ty nejvyšší standardy kvality, odolnosti a přesnosti. Najdete je po celém světě, ať už v moderních měřicích systémech nebo při komunikaci v plynárenství. Naše řešení jsou ve spojení s operátory flexibilní, takže dokážeme přenést sofistikovaná data ze všech koutů světa. Co je pro nás klíčové? Vysoká míra inovací, dlouhá životnost a nízká poruchovost našich přístrojů. Proto patříme mezi přední světové výrobce v oboru. Myslíme na budoucnost udržitelného plynárenství včetně rostoucího podílu vodíku. Proto naše zařízení vyvíjíme tak, aby byla H2 ready. Jsme připraveni na zítřek. V Elgasu vytváříme měřicí a komunikační zařízení pro obchodní a průmyslové měření plynu. Díky nim můžete monitorovat, kontrolovat a řídit distribuční soustavy na dlouhé vzdálenosti. Naše chytrá řešení jsou navržena pro komerční a průmyslové zákazníky, ať už jde o tranzitní, distribuční nebo koncové plynárenské společnosti. Naši zákazníci po celém světě si váží kvality našich produktů. Vlastní vývoj, metrologie a výroba nám umožňují nabídnout spolehlivá řešení rychle a bez kompromisů. Testy, měření a ověřování provádíme v našem specializovaném metrologickém centru. Díky silné síti více než 50 obchodních partnerů jsme globálním hráčem. Naše zařízení se dnes používají ve více než 70 zemích světa na 5 kontinentech. Jsme tu již 35 let. V Elgasu navrhujeme a vyrábíme všechna zařízení sami. Vznikají tak modulární měřicí systémy využívající nejmodernější IoT technologie. Naše zařízení jsou navržena pro maximální spolehlivost a bezúdržbový provoz, a to i v těch nejnáročnějších klimatických podmínkách. K bezpečnosti systému a správě dat přistupujeme zodpovědně. Ochrana dat a jejich přenosu jsou pro nás klíčové. Každý výrobek, který opustí naši výrobní linku, je výsledkem precizního návrhu a důkladného testování. Neustále inovujeme a vyvíjíme řešení šitá na míru individuálním potřebám zákazníků. Přinášíme tak nová, inovativní řešení pro moderní plynárenství. V Elgasu klademe na výrobu ten nejvyšší důraz. Díky špičkové automatizaci a robotizaci dodáváme měřicí přístroje té nejvyšší kvality. Každá fáze výroby je pečlivě měřena, testována a kontrolována. Naše portfolio pokrývá veškerou poptávku po systémech na měření plynu, od plynoměrů až po přepočítávače. Zákazníci si u nás vyberou z mnoha typů, od základních měřidel přes modulární systémy až po komplexní řešení. Nabízíme vysokou variabilitu a flexibilitu pro vaše různorodé projekty. Díky pravidelné optimalizaci a velkokapacitní výrobě plníme dodávky i pro ty nejnáročnější mezinárodní projekty. V Elgasu se řídíme globálními standardy ISO a naše výrobní procesy jsou plně v souladu s principy udržitelnosti a ochrany životního prostředí. Máme vlastní autorizované metrologické centrum, které garantuje přesnost a kvalitu každého našeho zařízení. Každý přístroj pečlivě ověřujeme, aby splnil ty nejvyšší nároky zákazníků. Díky široké kompatibilitě se naše systémy uplatňují v mnoha průmyslových odvětvích. Používáme recyklovatelné materiály a neustále pracujeme na snižování naší ekologické stopy. Jsme známí nejen pro inovace, ale i pro špičkovou kvalitu a více než 15letou životnost našich měřicích zařízení.
Už více jak 30 let měníme svět měření plynu a přispíváme k efektivnější a bezpečnější energetice. Naše měřicí systémy využívají moderní IoT technologie a sítě nových generací pro efektivní sběr a přenos dat. Spojujeme léty prověřené principy měření s neustálými inovacemi. Tvoříme tak systémy pro bezpečné, efektivní a udržitelné měření plynu. Jsme hrdí, že naše technologie hrají klíčovou roli v energetické transformaci. Po celém světě pomáháme zavádět smart metering procesy, čímž podporujeme odpovědné využívání zdrojů a snižování uhlíkové stopy. Vytváříme tak lepší svět pro další generace. Jsme Elgas a společně tvoříme budoucnost světového plynárenství.